Zdravím, ještě než vám pustím tohle video, tady pro vás mám jednu špatnou zprávu. Nenahrál jsem si zvuk. Fakt šumím celou dobu před sebou na ten mikrofon, mluvím do něj, funím do něj, ale prostě nezapnu nahrávání. Takže zvuk v tomhle videu je skutečně tragický. Já se za to hrozně omlouvám. Mohl jsem se na to prostě vykašlat, ale řekl jsem si, že by to byla škoda, protože takový video už prostě po druhý natočit nejde. Tohle video se mi líbí, jsem s ním hodně spokojený. Jenom to prostě bude pokulhávat po té zvukové stránce. Ještě jednou se omlouvám, doufám, že to pochopíte a užijte si video. Nazdar, vítám tě u dalšího videa, dneska tady pro vám další video z Brawl Stars a dneska se spolu podíváme na nejnovějšího brawlera, kterýho dneska, teďka, pár hodin zpátky přidali do hry. Pokusím se ho ulovit a potom ti povím něco o mým Steam levelu. Prostě umím levelu 100. Byl bych hrozně moc rád, pokud by se pod tímhle videem sešlo 200 000 lajků, protože budeme mít brzo 200 000 odběratelů a ano, skutečně jsem řekl, že chci 200 000 lajků pod video, na ničem nefrčím, prostě mě to napadlo, tak jsem to řekl. Rozhodně mi přidáš odběr, pokud ještě neodebíráš, uděláš mi tím obrovskou radost a vím, že mě spousta možná, že jsi právě ty ten člověk, který mě ještě neodebírá, takže máčkem to červený tlačítko a prostě to naprav, protože svět nebude v rovnováze, dokud nepřihlásíš odběr mému kanálu. Tak to je. Pod prvním odkazem v popisku taky najdeš můj merch a ode mě to z klasického úvodu všechno, pojďme tam střelit intro. Dneska toho máme na programu hodně, je tady toho fakt dost, co vám chci ukázat, co chci udělat, takže se pojďme bez dalšího zdržování podívat na dnešní video. Teďka chvilku před videem jsem se tady hrál ještě questy, abych se dostal na tier 50, abych mohl odemknout spoustu odměn a případně pokud se mi to povede odemknout nejnovějšího brawlera na něho. Čte se to fakt blbě, pro nás Čechy extrémně obtížná, nepohodlná věc, ale je to prostě tak, je to na ní. Když tak tomu vymyslíme nějakou přezdívku. No a jak jsem se tak před tím videem plnil ty questy, tak jsem si normálně všimnul, že jsem dosáhl levelu 100. Jen tak prostě. A pro ty z vás, co neví, co znamená, když dosáhnete levelu 100 v Brawl Stars, jenom tak, abych to nějak jako upřesnil, abyste věděli, když máte Brawl Stars level 100, tak už to znamená, že jste solidní závislák a že na té hře máte nahráno fakt hodně hodin. Fakt hodně hodin. A super se za to, že máte nahráno na jejich hře tolik hodin, ne že by vám dali nějaký free gift, ne že by vás nějakým způsobem obměnili. Oni vám do shopu hodí special offerku, na kterou máte 4 dny na její zakoupení. Stojí 229 korun, vyplatí se 4-násobně a je v ní 150 gemů, 2000 coinů a 3 megaboxy. Já si ji dneska dost možná koupím, ale bude to fakt jenom čistě symbolicky, jako nebudeme zatím hledat nic jiného, je to jenom symbolika. No a potom, pokud se nám nepovede získat na něho těch boxů, který tady mám připravený, tak poslední záchrana prostě bude zase shop, protože tady to máme ve special offerce krásně připravený. Super se mi toho novýho brawlera prostě strká úplně pod nos, ať se úplně jednoduše koupím. A zbytečně se nestresuju, což já oceňuju, děkuju za tohle. No a my se jdeme teda podívat na ty čestky z toho Brawl Passu. Když jsem naposledy ukázal Brawl Pass, tak jsme končili na tom 40. týru, 39. 40. Když jsem říkal, že nebudu otvírat tyhle ty megaboxy, protože právě za nějakých pár dní přidej na něho do hry, možná tady bude nějaká šance, že mi z těch megaboxů padne. Takže jsem si řekl, OK, ušetřím to, nechám si to, uvidíme. Ještě je tady možnost, že mi padne nová star powerka, kterou teďka přidali do hry. Hádáte správně, je to star powerka na Gale, ta druhá, která mně přijde docela, jako, pojďme si to rozebrat. Momentálně je to teda jediná star powerka, jediná věc, která mi společně s na ně může padnout. A ta star powerka se jmenuje Second Win. A funguje vlastně tak, že v moment, kdy hrajete s více hráčema, zapnete nějaký special event a použijete super abilitku a namíříte ji na vaše teammatey, tak oni získají nějaký speed boost. Střelíte jim prostě s nich do trenek, oni se leknou a budou běhat rychleji. Asi je to konec konců dobrý, protože samozřejmě ne každý hraje Brawl Stars solově jako já tuhle věc asi moc nevyužiju. Každopádně vím, že existuje spousta hráčů, co prostě solo showdown nikdy nezapnou, co hrajou jenom Brawl Ball, jenom Jam Grab a podobné eventy, kde je prostě potřeba více hráčů najednou, tak v těchto modech rozhodně tu druhou star powerku prostě ocenějí. Takže to hejtit nebudu, já si vážím svého zdraví a bojím se, že byste mě to pak vyhejtili vy v komentářích, takže na to radši kašlu. Pojďme si teda otevřít tyhle ty megaboxy. Na ně je teda epické takhle, já, může tam být pořád jenom ta star powerka, jo? Ale tady je taky dost velká šance, že prostě teďka v první čestce i hned narazím na něho, což by byl fakt jako úlet, to by byl extrém. Ale jak říkám, na něj epický brawler, není to žádná legenda, není to žádný mythic, takže není to zas tak super duper vzácný, ale pořád by to bylo obrovský štěstí, abych z toho měl hroznou radost. Dámy a pánové, vy to uvidíte jako první, pojďme si to rozkliknout. OK, to zní jako star powerka. Jo, je to star powerka na Gale. Přesně jak jsem říkal, na všechno jsem byl připravený. Teďka už mi teda nemůže padnout absolutně nic jiného.
jiného, než jenom na ní. Což znamená, že pokud mi v těch českách bude něco svítit, tak už víme, co to je, bez žádného dlouhého napínání. Pojďme teda klikat, pojďme to všechno otevřít. V druhém megaboxu se nacházelo 465 coinů, to mě žádným způsobem nepotěšilo. Gilův pin mě taky žádným způsobem nepotěšilo, pak se tady nachází Brawl Box, tam není nic zajímavého. Pak je tady 100 PowerPointů, který já momentálně nemám jak využít, nemám ani toho na něho ještě, takže to budu muset směnit za Big Box, ve kterém se nachází 150 coinů, ve spodní řádce se nachází další Big Box se 186 coinama. Další pin, který mě nezajímá, 10 gemů, který si rád vezmu. Big Box další, ve kterém se opět nic nachází, další Brawl Box. Nepřekvapuje mě to, taky jsem tam na nic nenarazil. Další pin, který mě zase nezajímá, a je to zase Gilův pin. A já nechápu, co na tom ta hra nechápe. Je to prostě zbytečný, já to nevyužiju, já to nechci, nechápu, proč tam spolu. Já ty piny prostě rád nemám, nevyužívám je, schválně můžete napsat do komentářů, co si o nich myslíte vy. Já bych byl osobně mnohem radši, kdyby ty piny nahradily třeba token doublery. To si myslím, že je úplně v pohodě výměna. To si myslím, že by pro spoustu hráčů bylo mnohem víc přínosný. Pojďme do spodní řádky, kde se nachází Megabox. V něm mě taky nečeká nic zajímavého, každopádně to je jeden bonus a to jsou ty token doublery. Jufí, tak nedostal jsem mi v horní řádce, tak jsem aspoň dostal ve spodní řádce, aspoň z toho Megabox. 300 PowerPointů, to už je fakt jako hodně, jo? S tím se dá fakt slušně upgradeovat. Já se teda nejdřív otevřu ten spodní Megabox, samozřejmě, že ne, pojďme si těch 300 PowerPointů proměnit. Mě úplně štve, že 300 PowerPointů má v očích Supercellu stejnou hodnotu jako 100 PowerPointů. Oni mi i 100 PowerPointů, i 300 PowerPointů směnějí za Big Box. Za těch 300 PowerPointů už bych fakt upřímně dal Megabox. Tohle se mě hrozně mrzí. Každopádně pojďme si to otevřít, pokud tam bude na ně, tak se zlobit nebudu, není tam, takže jsem naštvaný. Další pin, další Gale. Já už to přestávám zvládat, mě už to nebaví ty piny. Já už jsem z toho vyrostl za chvíli. 200 goldů, OK. 500 goldů, OK. Brawl Box, dobře, pojď na to, taky nic. Pin, další pin a další Gale, já se z toho zblázním. Máme tady poslední 3 boxy, máme tady poslední Big Box a pak tady jsou ještě 2 megaboxy. Vypadá to, že budeme skupovat oferku a pokud se ani tam nezadaří, tak si prostě na něho půjdeme koupit do té oferky. A fakt se na to vykašlu. Big Boxu se teda nachází 101 coinů, nic dalšího. A v těch 2 megaboxech se, dámy a pánové, nachází 426 coinů a poslední čestka dnešního večera, do který nebudu muset vkládat žádný peníze. Tam se nachází 540 coinů a 200 token doublerů k tomu. Takže jsem docela zklamaný, ale zároveň si mil rád tu special oferku koupím. Je to teda symbolická oferka za stay level, tak doufám, že v ní budou nasazený dobrý drop ratey a že mi z toho padne ten nový brawler. Nákup proběhl úspěšně, všechno je připraveno, 150 gemů je make, 2000 coinů je make. A teď jsou tady 3 megaboxy, pokud se nepletu. Takže první megabox 489 coinů. Druhý megabox 386 coinů a ve třetím posledním megaboxu je 493 coinů. Což znamená, že já mám hafo coinů, já mám 26 000 coinů, nemám reálně pro ně absolutně žádný využití. A nové brawlery v nedohlednu. Dobře, mám 188 gemů, na koupení nového brawlera jich potřebuji 209, takže já můžu dělat. Já se dneska rozšoupnu, dámy a pánové, peněženka dneska plakat nebude, protože já si můžu koupit úplně nejlevnější gemy, můžu si jich koupit 30, za neuvěřitelných 49 korun. Jenom upozorňuji, že tohle je ta nejméně výhodná koupě ze všech, jo, pokud jste fakt jako na tom, když už si jako fakt jdete koupit ty gemy, což upřímně jako nedoporučuju vydělat, tak jděte po těch dražších, protože tam se to pak víc vyplatí. 30 gemů se přičetlo, já si můžu koupit novýho brawlera na něho, nechtěl mi padnout, tak si toho hajzel prostě koupím, dostanu k tomu 180 powerpointů, takže ho budu moct rovnou i trošku upgradenout. Trošku teďka lituju to, že jsem ho z toho shopu nekoupil rovnou a že jsem nepoužil těch několik set powerpointů z toho Brawl Passu na tyho upgrady, takže to bude trošku pomalejší proces. Každopádně já pořád něco otvírám, odkliknul jsem to, na něj můj máme 6 ze 6 epických brawlerů, já si to s dovolením screennu. Seberu těch 180 powerpointů, rovnou budeme zkusit, rovnou budeme upgradenout a uvidíme, jak se mi s ním dneska bude dobře hrát, respektive jak se mi s ním prostě bude hrát, protože jsem s ním ještě nikdy nehrál pořád. Gale dostal tu druhou starporku, to je velká bomba a na něho upgrademe na druhý, třetí, čtvrtý a dokonce i pátý rank, což je veliká pohodička. Ne rank, protože říká, proč tyhle dvě věci pořád pletu. Chtěl jsem říct na pátý power level, takže bereme na něho, zapínáme solo showdown. A uvidíme, kolik dalších hráčů se stejným brawlerem tam najdeme. OK, tak už tady štráduje. Fakt je to divný, já nevím. Já upřímně vám říkám, že se ten brawler vůbec nelíbí. Je to kombinace několika brawlerů. Já na tom neshledávám absolutně nic úžasného, hezkého, zajímavého. Každopádně jeho útok jsou velmi zajímavý. Proti jeho útoku nemám absolutně nic, protože reálně jsem tady tuhle čestku při druhém Power Cube zničil na 3 rány, což je neskutečný, ale
přišel jsem na jednu ex, proč je nezabila ta Růza. Reálně já jsem měl chcípnout, dobře zabil postavu. Ta Lera byla příšerná, jo, ale jedna pozoruhodná věc na ně. Fakt jako hodně pozoruhodná je ta, že tenhle brawler má fakt extrémně vysokou damage. A co se týče HPček, tak má, myslím, že tak jako středně, kolik on má na pátém ranku. Ne, má hodně málo HPček, jo. Ale tady ten brawler má fakt obrovskou damage. Pane bože, Nito, nech mě. Dostane 2700 jednou ťavkou, jsi mrtvá, nazdar. Ty je to fakt rychlovka. Je to s ním dobrý, je to silný brawler, ty vole. Fakt je to dobrý. Okej, Růza. Dobrý, vypekl jsem jí, třetí, čtvrtý, pátý, porukup je můj. Teď ta specialitka, jo. Pojďte si, dámy a pánové, vychutnat jeho... Oh shit, počkej, musím zabít tohle kouta, který si přišel na smrt. Pojďme si, dámy a pánové, vychutnat na něho super abilitku. Já si ji nabiju znova, jestli to půjde, o toho Prima. Já si ji klidně nabiju znova, já to potřebuji znova ukázat. Tohle, pane bože, já reálně jsem doufal, že se tohle to nestane. Fakt hodně jsem si to přál, jo? Počkej, ještě líznu, dobrý, teď už... Já jsem ubral 4300 jedním hitem na 7. powercube, na 5. power levelu, pane bože. Dobře, koupneme si radši semka, ať máme jistotu, že ho trefíme. A dámy a pánové, právě jsem naváděl útok na něj. A ubral jsem mu s ním nějaký 4000, pokud se nemýlím. Samozřejmě s více powercubama přibývá síla tyhle z tý navádění raketě. Je to šílenost. Bude to asi docela těžký ovládat, to je super abilitka. Neříkám, že budete mít 100% jistotu, že tím vždycky někoho trefíte. Ta tyková super abilitka je rozhodně přesnější, protože je to automatizovaný, že jo. A tam máte prostě tu jistotu, že to na někoho doběhne, pokud to někdo dřív nezničí. Tady tu jistotu nemáte. Každopádně je to nový a hodně zajímavý způsob zabíjení celkově té bojové techniky. Dáme si poslední hru. Jediná věc, který se ale docela bojím, je ta, že se něco stane v moment, kdy vy vystřelíte tu naváděnou raketu. Já nevím, jestli vy máte možnost nějak opustit ten naváděcí mod a že se prostě třeba nestane to, že vás někdo zabije. Co se tady děje reálně? Co to má? Dobře, utíkám před tím bulem. Ten bul jako... Nevím, jak moc chytrej, no dobře, zastavil se před tu turetu, asi ještě není tak zkušený. A mohl tady sebrat čestky na ty se vyprat, teď mě zabije, to by byl hloupej, kdyby to nevyužil, nebo na mě naletí. Tady ten bul ještě neumí hrát, on se to ještě naučí všechno. Ty moje útoky normálně mizej ve zdi a už máme showdown, já tomu asi nerozumím, cože? Ten bul je fakt total mimo, 3500 jedním hitem, dámy a pánové, zabijeme ho tou svojí super abilitkou. Nalítnul jsem na něj, ten rádius toho výbuchu je obrovský, takže to je snadný ho zabít. Tohle je, dámy a pánové, z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat, kopněte mi like, přihlašte mi odběr, podívejte se na můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku, a nebo taky zkoukněte můj Instagram, který máte teďka tady dole, je naprosto skvělý. Rozhodně vám doporučuji. Já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za vaši pozornost a za to, že tady se mnou byli. Já se vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a nazdar.